Pravděpodobně právě teď nemáte co dělat a proto vás zajímá, jaké tři další filmové tipy vám doporučíme, abychom vás zabavili na víkend, dlouhý večer nebo na zkrátka jakoukoliv jinou další vhodnou příležitost. Momentálně je v našich kinech nový Ant-Man, Ant-Man and the Wasp, Ant-Man 2, říkejme mu jakkoliv, ale je tam zkrátka dobře ten zmenšovací panáček a tak se v tomhletom doporučení budeme věnovat zmenšovacím filmům. Pojďme na to, tři filmy o zmenšování. Samozřejmě ze všeho nejdřív musím zmínit prvního Ant-Mana. Pokud jste pořád ještě neviděli Ant-Mana and the Wasp, určitě si ten první díl doplňte. Seznámíte se tam s těmi postavami a především je to velká zábava. To, jakým způsobem režisér Peyton Reed, předtím scénárista Edgar Wright a obecně Marvel přistupovali k tomu zmenšování toho hrdiny, je tam opravdu zábavně pojaté. Skvěle se to projeví především v akčních scénách, kdy vidíme Scotta Langa, jak se aktivně zmenšuje a znovu zvětšuje, aby vyzrál nad svými oponenty. Jsou tam takové ty scény jako souboj uvnitř příručního kufříku nebo nakonec ta perfektní rvačka na kolejišti vláčku mašinky Tomáše. Všechno tohleto je něco, co v jiných filmech běžně neuvidíte. Ta kamera si s tím zábavně hraje, když opravdu vidíte tu dramatickou bitvu s tou mašinkou Tomášem a chvíli na to ta kamera odskočí někam do dálky, řekněme do perspektivy běžného, běžně vzrostlého dospělého člověka a najednou vidíte, že to opravdu jenom taková srandovní narážička dvou malých plastových vláčků. Ti tvůrci si skvěle s tím zmenšovacím humorem hrají, takže pokud jste Ant-Mana jedničku další dobu neviděli, určitě si ho dopřejte, stojí to jednoznačně za to. Druhý film, který vám musím doporučit, je letošní. Byl uvedený jako Downsizing u nás jako zmenšování. Ten film se nedočkal zrovna, řekněme, oslavných recenzí, ale myslím si, že za pozornost určitě stojí kvůli zajímavému světu, který se v tom snímku povedlo vybudovat. Hlavního hrdinu toho filmu hraje Matt Damon, který žije, řekněme, v nějakém světě blízké budoucnosti, kdy planetě Zemi hrozí přelidnění, ale objeví se takové zajímavé alternativní řešení, kterým lidstvo s tím přelidněním bojuje. Zjistilo se, že dokážeme zmenšit prakticky cokoliv, aniž by to mělo jakékoliv vedlejší účinky. A tak v tu chvíli se začnou zmenšovat nejen lidé, ale samozřejmě také nejrůznější vybavení. To, co si v lidském, nebo takhle, v lidském světě si za svůj běžný plat, za svoje běžné úspory dokážete koupit jenom, řekněme, nějakou omezenou zásobu zdrojů, zatímco v tom menším světě za ty stejné peníze si dokážete žít jako boháč, zkrátka dobře, jako prase v žitě. Protože samozřejmě všechno kupujete maličké, ve zmenšené formě. Jedna klasická lahev vodky stačí tady celému předměstí na jednu obrovskou party, takhle by se samozřejmě dalo pokračovat. Všechny tyhle ty zákonitosti fungování toho zmenšeného světa, to, jakým způsobem ti vědečtí pracovníci vás zmenší, jak to tam potom následně funguje, to, jakým způsobem se potom ten hrdina vyrovnává s tím zmenšeným životem a tak dále. Tohle všechno je zábavná část toho filmu, zábavné, i když vidíme ty malé hrdiny interagovat s těmi klasicky velkými postavami. Jasně, na konci se ten film trošičku rozsype, pustí se do strašně velkého množství dalších témat, hodně tam útočí na takovou, řekněme, ekologickou linku, takže ta podívaná prostě zkrátka dobře nepřistane tak silně, jako se odlepila od země, ale myslím si, že to až tak nevadí, že minimálně za ten zážitek z toho zmenšeného světa to určitě stojí, takže pokud jste ještě zmenšování, ale s Downsizing neviděli, zkuste dát tomu snímku šanci, myslím si, že nebudete litovat. No a poslední tip, který vám dám, je klasika všech klasik. Je to Fantastic Voyage. Tato science fiction, tuším z 50. nebo snad z 60. let, v době, kdy naprosto neexistovaly nějaké počítačové triky, tak jenom s pomocí miniatur a různých obřích kulis se tady tvůrci snažili vykreslit na plátnech dobrodružství lékařů, vědců, kteří v maličké raketce nebo původně ve velké raketce, která je zmenšena do miniaturní velikosti, vlastně vplouvají do lidského řečiště, tím pádem to tady pravděpodobně nebude raketka, ale spíš ponorka, dobrá,
a v tom lidském řečišti se snaží proniknout až do lidského mozku, kde se pokoušejí v této zmenšené formě vlastně rozehnat krevní sraženinu a zachránit lidský život. Viděl jsem to poprvé jako malý klučina, tenkrát mě to dokázal totálně uchvátit, trošičku mě to samozřejmě vystačilo, jasně v dnešní době už to bude maličko retro, ale jestli máte retro rádi, skutečně si fantastickou cestu znovu dopřejte, Fantastic Voyage stojí to za to, dávka nostalgie podle mě nikdy neuškodí. To byly tři tipy pro tenhle ten víkend, pro vaše volné dny, ať už jste teďka ještě na své dovolené během svátků, nebo zkrátka dobře jste měli nějaký čas, který jste chtěli strávit s filmy. Pokud máte nějaké jiné tipy na dobré filmy o zmenšování, dejte to vědět dole v komentářích, ať něco zajímavého doporučíte mně nebo jiným filmovým fanouškům. Já se v tuhletu chvíli s vámi loučím, mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás, dejte nám odběr a zkrátka dobře zůstaňte napříjmu, už brzy pro vás budeme mít připravené nějaké další video. Ahoj!